Žďárský dům kultury letos hostil už 21. ročník festivalu vzdělávání. Ten se během let značně proměnil. Tam, kde něco vonělo, kde byly k vidění moderní technologie a prezentace, tam, kde se soutěžilo a žáci se museli aktivně zapojit, se tvořily fronty. Kromě 80 škol z celé republiky se letos poprvé představilo také několik firem. Letos byla poměrně velká poptávka firem po účasti na festivalu vzdělávání a my jsme tomu rádi. Zatímco školy představovaly své výukové programy a dovednosti žáků přímo ve velkém sále, ve vestibulu nebo na balkonu, firmy se prezentovaly ve velkém stanu před Domem kultury. Odtud také v pravidelných intervalech odjížděly autobusy se zájemci o prohlídku jednotlivých podniků, případných budoucích zaměstnavatelů. Jaký bude další ročník, to se ještě neví. Jisté ale je, že proběhne ve čtvrtek 9. listopadu.